To, co možná čekal jen málo kdo, se nakonec českým fotbalistům na Euro podařilo. Výhrou nad Poláky 1-0 se probojovali do čtvrtfinále. Fanoušci oslavovali postup českého týmu až do ranních hodin. Petr Jiráček dává gól! Na pražském staroměstském náměstí fandili Češi a Poláci společně. Bylo jich tady 2,5 tisíce. Náměstí, restaurace a bary byly plné i v pohraničí, především v Těšíně. Vygra náš, po prostu, jak ktokoliv on bude, vygra náš. Českopolští fanoušci se setkali také tady v Ostravě Kunčičkách. Pozvali se místní farář a protože šlo o výjimečnou událost, odstartovali ji podle tradice výstřelem z děla. Když my vyhrajeme, tak on mi vaří večeři. Takže já teď celý měsíc budu mít od kněze dobrou večeři. Tady ho máme! Je to pravda, prohrál jsem. Česká radost ve Vroclavi. Poláci byli smutní, ale pak oslavovali s Čechy. Srdečně blahopřáli všem, jakoby když Češi šli, tak chodili k ním, tleskali si. A pak už začala předlouhá noc v Českém domě. A když přišli reprezentanti, byli přivítáni bouřlivým potleskem. Byly to obrovský nervy, protože jsme hráli proti soupeři, který byl velkým favoritem. Ale kromě těch prvních 20-25 minut si myslím, že to utkání jsme zvládli. Se nám povedlo postoupit a to byl náš cíl, my jsme ho splnili, takže jsme všichni spokojeni. Čtvrtfinálový duel odehrají čeští fotbalisté ve čtvrtek ve Varšavě. Kdo se postaví proti nim, bude jasné už dnes večer. Může to být tým Německa, Portugalska, Dánska nebo Nizozemska. Z Polska Miroslav Karas a z Prahy Richard Samko, Česká televize.